pane ženichu, Pavle Čtvrtečko, za dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, sečnou Dagmar Pázlerovou. Ano. Táží se vás, slečno nevěsto, Dagmar Pázlerová, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Pavlem Čtvrtečkou. Ano. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené.